Serdecek olan sunk o hey. Bak ya var ya yaptı ya. Yok yok. Yok yok. Muha se dělá po celé Anglii. Kde je ale muha je? Je to slunko. Doma. Hapu, doma, tu doma. Tu se ty slunko je. Je, je, je. Hapu, doma. Je, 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 doma. Jdeme, zase 2 hodiny. Dívej se, jaká moha, hej, má na dičo nič. Sope skera, hej. Moha se dělá jak prase, tak to bude, hej. Dívejte se, Romane, uvidíš na metr. Tyba, jaká mlha se dělá. Ještě víc mlha. Jo, ještě více, no. Přehnaně, hej, Dick, Megor, Shedder. Soda. Ho? Už jde? Jo. Pozor, Tomáš! Pozor! Mlha, ne? Ale nějaký divný, ne, ta mlha? Že? Ale nějaký divný, ne, ta mlha? Už to ani nevidíš, ale to nebylo, ne? Přechokou. Nikolas, get the fucking bike. Ty běž s ním. Běžte s ním, tady máte klíč. Běž. Peníze chceš? Kolik máš? Tak já lidi musím. Dobrý, jdeš to doma. Tak ne? Dávaj, dávaj. Ty pičo, tak to je mlha, hej. To je hruza sopeskerel. To je hruza sopeskerel, Číňanis. Ne? Těžká mlha, ne? Dělej živý vysílání, že co se děje. Dík, tak si z toho pleč a opět to vidíš. Moje mlha. To je hruza. No jdeme. Kde si máš? Už si mrzí. Jo. Mlha se dělo. Nemáš, nemáš. Moje mlha jak prase. Okamžitě vypadni tam, on jde za tebou. Tady, stěchko. Tady, odpadne. Je to normální? To až a kanape skerl, kaja mlha. Co se teď dělá? Bude těžká mlha. Bude. Protože ten sníh ne roztává, to se vypařuje, ne? Co? Dí se. Přechod tam nebylo ani, šli vidět přechod ty baraky, ani nejde vidět naše baraky. Nejde vidět nic. Nejde ani baraky už vidět. Vzadu. Jan, Jan. Stivku, choď normálně tu. Choď, běž. Dej si kapuci a choď.
No pojď. Pojď, lásko moje. To slunce na kameru. Škarla? Jo, no až velký to je. Jo to. Ty na iPhone. Jo. Však ty máš přijom do tvého, ne? Nemám. Nemáš sluchatka? Ne. A jaký jsi měla na tak, Jack? Jo. Zatím je na to na iPhone. Ne, já mám přesně na takový. Ty nemáš na Jack? Ne, já mám na takový. Ty mám na... Zanejde si iPhone sluchatka, no vidíš. No jo. Zadarmo. To je mohla dík na dýču nič. Jo no. Je to ten jo to. Jo. Tak díva, že to je krásný. Běž. Běž, lásko. 128 giga, ty můžeš dělat. A to vidíš zimu. Jo. Si vzpomeneš za 10 let. Nebo za 3-4 roky, jak budeš v Čechách. Kdyby se přibližím to. Však úplně. Však to nejde vidíš. No. Pojď, Rafael. Máš hlavu, pojď. Máš to nedýchej také, pojď tu paru. Moc nedýchej tady. Já to jsem na strom. Dívej, no mé nadyčul. Vidíš cestu, tak to je největší moha. Tam, tam jde. Tady, Rafi. Podívej, kde tam bude máš žít. Tu je cesta. Pojď, pojď. Rafi. Však. Rafael. Rafi. O to co? Rafi, o to co? Však když jdeš na, na ty hory, ne? Tak taky je taká moha, ne? Ano, ale že jdeš si na hora. To je hruza. A tak už jít pozadu. Pojď. Rafi! Nicelej! Jdeme, Rafael, po zima. Naryčo nic. No. A to sluko úplně dělá ještě víc. Ještě no. Víc, ještě mě šuká rezervě. Ukáž, no mě vidíš slunko. Zima. Teď je fakt zima. Tak se zapla to. Zima je, jdeme hned. Zima kusám. Zima. Díš jsem kadal hlas. Moje moha, čavále peskadal. Tady moha. Teď je fakt zima. No. To až cítíš. Ne, během minuty, dějte, co se udělalo, čavale, počasí. Během minutky.